Šéf tohohle celého, co se tady dneska dělo a vůbec toho parku. Takže my si zeptáme rádi, jak to vlastně celý vzniklo. No, vzniklo to tady letos konečně pořádný park za podpory Nokia, Salomonu, Flow a Happy Hillu. Samozřejmě poděkování patří i Skipeci. A konečně tady je park, kde se dá jezdit, můžou se všichni vydovádět. Tady nahoře, co určitě uvidíte se střihách, tak je řada překážek, railů, je jich tady 10, dole jsou dvě platformy se 4 skokama, je to od jednodušší skoky i těžší až po biker, takže se opravdu každý může vydovádět. Kluci asi určitě ti s tím nějaký pomáhají. Určitě pomáhají mi tady kluci vlastně z lyžařské školy Happy Hill, kde všichni tak spolu působíme a staráme se tady o každodenní. Mikrofon je naprosto úžasný, nejradši bych se do něj zachous.
kvete a voní. Dneska jsme se tady sešli na slavnostním openingu Nokia Freestyle Parku, který nám zasponzoroval Coolbox, skateový shop z Trutnova, který nám dodal ceny na best trick pro lyžaře a snowboardiáky. A to budou ceny. Budou to helmy. Jenom na tajňačku. Budou to helmy a chrániče zadku. Důležitý doplňky, určitě z hlediska bezpečnosti. A jinak bych vás určitě všechny rád pozval na konec března 28.29, kdy tady proběhne finále série závodů snowboardových a lyžařských Meet Fly Freestyle Battle Krkonoše versus Orlický hory, kde se konečně ukáže, kdo víc. Aha, tak to bude teda sranda. Všem, který by chtěli přijet. Neváhejte, doražte a přijďte si zablbnout k nám do Nokia Freestyle Parku, do PC pod Sněžkou. Tak my se loučíme, díky.